Vážení bombaři, vážení diváci, vážení posluchači, jestli jste to ještě neslyšeli dostatečně krát, tak tady je zopakování. Jsme mistři světa. Tohle se snad nikdy neomrzí. Pojďme si to pořádně užít. Pojďme si to užít tak, jako si kluci užili tu oslavu s váma fanouškama na Staromáku. Vypadalo to skvěle. Vypadalo to hodně divoce. Doufám, že vy, kteří jste tam byli, tak jste si to pořádně užili, protože vypadá to, že kluci z našeho týmu si to užili opravdu náramně. Já jsem Kuba, posloucháte podcast hokejovej Bomby k tyči a dneska tu pro vás máme rozhovor se sportovním manažerem Motoru Český Budějovice Jirkou Novotným. K bombám i k hokeji patří náš parťák Tipsport, u kterého si nově vsadíte ve speciálních akčních kurzech. Nabídce najdete každý den a na Tiket si díky nim můžete přidat oblíbený sázky s výrazně navýšenou kurzovou hladinou. To všechno u nejlepších zápasů v hokeji i dalších top sportech. Netýká se to všech zápasů, ale speciálně vypsaných kurzy najdete vždycky v detailu zápasu. Pomáhat českému hokeji? Tak určitě. Jsme velmi rádi, že partnerem Bomb v květnu je taky Kaufland. Kaufland navíc během finále dal za každý gól našich do projektu Puky pomáhají 50 000 korun. Celkově za celý mistrovství vložil Kaufland do tohohle projektu 440 000 korun. My samozřejmě děkujeme Kauflandu za podporu českého hokeje. A důležitýma partnerama Bomb k tyči jsou Komerční banka, Banka českého hokeje a Pilsner Urquell. Líp ale náš slogan z Pilsner Urquell nemohl ani dopadnout. Pojďme si ještě jednou připít tím plzeňským zlatem na zlato. Díky Pilsner Urquell za podporu českýho nároďáku. A hokejky Odin, ručně vyráběný český hokejky, koukněte na odinhaki.com a vyberte si tu svoji. A nesmíme taky zapomenout na Steve's, českou kosmetiku pro normální chlapy. Kup si třeba deodorant na svoje kule. Na steves.cz máš teď slevu 25% na celý nákup s promokódem MISTRY25. steves.cz a promokód MISTRY25. No a my půjdeme pomalu na rozhovor. Jirka Novotný, a my jsme s ním nahrávali během mistrovství, bylo to někdy během první půlky mistrovství. V tu dobu byl ještě Jirka jeden z posledních mistrů světa, což samozřejmě, jak všichni víme, už se od té doby změnilo. V rozhovoru se ale s Jirkou bavíme převážně o jeho roli sportovního manažera v Motoru Český Budějovice. Já to nebudu dál prodlužovat, pohodlně se usaďte a tady je Jirka Novotný. Naším dnešním hostem je bývalý útočník a mistr světa z roku 2010, v současné době sportovní manažer českobudějovického Motoru. Dámy a pánové, Jirka Novotný. Jirko, ahoj, vítej v podcastu Bomby k tyči. Ahoj kluci, dobrý den. Znovu vítej zpátky v podcastu Bomby k tyči. To je show normálně. To nebyla show Bomby k tyči v Budějovicích, tenkrát to byla show Jirky Novotnýho. To byla moje show, kluci, takže doufám, že dneska budete lepší. Už to jede. Přesně, žádný tlak. Show must go on, no. Mistrovství světa, to by se asi okamžitě vybaví vzpomínky na ten úspěšný zlatý turnaj 2010. Tak máš to takhle vždycky v květnu, že chodíš a říkáš si, tyjo, květen, ten byl můj kdysi. Hele, asi určitě každý to mistrovství se na to vzpomenul. A nejenom možná 2010, ale potom 2011, 2012, kdy jsme brali bronz. Takže zazpomínám velice rád a přeju si, aby to národní mužstvo, aby udělalo to zlato po té velké pauze. Nemáš tričko třeba s nápisem Mistr světa 20? Hele, nemám, přemýšlím o tom, že dneska půjdu na hokej se Švýcarama, že se ho tam dám. že se ho tam nechám ještě natisknout někde tady v Praze. Co to? Máš medaily s sebou? Nemám. Chyba, Jirko, tyhle, kolik je? Kolik mi je? 40. Říkaj, zkušený, ne? To musíš nosit tady, taky akce. Hele, nevím, manželka je ještě doma, ta přijede později, takže ještě je dost času, takže ještě možná řeknu, vezmu si dres můj originální, medaily, budu chodit, budou nějaký fotečky, tak. Aspoň se prodám. Trošku. Hezký večer si uděláš tady. Jo. Co ta vaše parta potkává, to se pořád? Hele, potkáváme se spíš, tak moc kluků už nehraje, pokud vím, tak už jenom Kuba Klepiš, dobrý Červus. A to je, dá se říct. Já to nemám takhle v hlavě, bohužel ti nepomůžu. Jo, ale potkáváme se spíš jako když hrajeme proti sobě nebo v extralize, nebo když je léto, nebo když jsou takovýhle akce mistrovství, tak myslím si, že dneska pár kluků jakoby tady potkám, jinak možná, vidíš, je možná škoda, že někdo prostě nezavelí, že třeba po x letech, že bychom se mohli sejít, zatím k tomu nějakým způsobem nedošlo.
Jiřino, ty jsi hrál i tady ten poslední domácí šampionát v roce 2015. Je to pro ty kluky psychicky náročnější tady doma v Praze, než když se hraje jinde? Je. Já už jsem o tom mluvil i tím, že jsem měl to štěstí odehrát těch 8, tak tady to v roce 2015, to bylo to poslední moje 8, tak opravdu ten tlak je obrovský. Jak se to projevuje, ten tlak třeba? Hele, nevím, oni ty zápasy předtím, ty exhibition games, a pak je ten poslední turnaj, my jsme ho hráli taky v Brně, tak je to furt taková příprava, potom se udělá nominace, potom máš pár tréninků, skončí se v neděli, to se začalo, myslím, že ve čtvrtek, tak je to furt taky to trénování, ale ten první zápas je to opravdu, je to velký tlak. A já nevím, já sám osobně jsem si to připouštěl, já si myslím, že všichni hráči, i ty hodně zkušený, co tam byli, tak to vnímali určitě jinak. A uděláš si třeba během toho turné tady v Praze jako taky ten svůj klid, tu pohodu, nebo jak si tady v tom jako v ohni, jak v těch Čechách, tak je to náročnější? Hele, bylo to jaký náročnější, byli jsme spíš v té bublině, my jsme spali, já nevím, je to 10 minut nebo 15 minut hotel tady odsud. Hostivaři? Myslím, že to bylo, jo. Ale kluci na to... Bylo to pěkný, my jsme ani nikam nemuseli jet, myslím si, že jsme nechodili určitě na pivo jako do města, protože to bychom se zbláznili a našli jsme si nějakou hospudku tam vedle nějakých 5 minut pěšky, kdy tam jako nic moc lidi nechodili, a když jsme chtěli, tak jsme si dali pivo přímo na hotelu, no. Takže byli jsme, bylo to taky, je to jedno z mistrovství, co si pamatuju, že jsme moc nechodili moc po městě. Fakt ne. Oni jsou kluci právě ubytovaní na to tady ve Stages, mm-hmm. A tam dosi to pochvalil. Právě Ondra Pavlec ten vzpomínal, že na tom turnaji 2.15, že to bylo jako naprd, že jste byli daleko, že autobusem furt přejíždět, jo, že když je někdo zůstat díl po tréninku v šatně, což asi nebyl jeho případ teda úplně, ale, takže bylo jako náročnější se potom dostat zpátky. Ale určitě to mají ty kluci lepší, protože ten hotel tady ještě v tu dobu nestál a je to logicky, mají to, já nevím, minutu prostě do šatny, pěšky, někdo je v šatně radši dřív, udělá si okejky, nebo se protáhne, dostučí se, někdo jde později. Je to, mají to tady kluci to nejlepší místo, co můžou mít. Je to fakt super pro ně. Marko, ty jsi v nedávném rozhovoru pronesl, že by si spřál finále Česko-Švédsko. Mělo to nějaký podtext z tvý strany? Hele, podtext to mělo, takže by jsem určitě tam rád viděl, nebo přeju si to, aby tam byli hlavně my. A další věc, co jsem si přečetl, ty soupisky před tím turnajem a co se doplňují, tak Švédové asi papírově, možná s Amerikou mají nejsilnější tým a zatím to potvrzují po těch prvních dvou zápasech a bylo by to hezký, no. Jestli tam budeme s Kanadou nebo se Švédama, hlavně si přeju, ať jsme tam my a hlavně ať to kluci vyhrajou. To si přeju nejvíc. Ať už konečně někdo jiný mistr světa než já. To si přeješ už 14 let a pořád se to nepodařilo. Chodíš pořád... s těma klukama a říkáš trošku za Berta, ne? Hele, pořád ne, ale každý rok je to stejný, jsme tomu blízko. A zase se budou opakovat jako všichni, jde jenom o to čtvrtfinále, to zlomit a ty soupeři, tam je to nevyspytatelný a je to o golmanech, jak ti to sedne, hraje se na jeden zápas, vyhraješ, postupuješ dál, prohraješ, jedeš domů, můžeš vyhrát skupinu, jako poslední roky Švýcaři vyhráli skupinu suverénně a ve čtvrtfinále vyletěli, takže ten tým, uvidíme, jak to vůbec bude s klukama, s NHL, jestli kdo ještě dorazí. Je tam Pasta, je tam Zacha a Nečas, takže uvidíme, jak to bude, jestli se to posílí, ostatní týmy můžou taky. Já si myslím, že ty poslední roky vždycky jsme sahali po těch medailích a tam už je to, fakt máš tři zápasy a zachytá ti golma, může být to, jakkoliv, určitě máme šanci velikou. Hlavně pozitivně, dobře ty. Pojďme se vrátit k sezóně motoru, protože ty tam děláš sportovního manažera, tak jak jste si ten ročník interně vyhodnotili? Interně jsme se ho vyhodnotili jako povedený. Myslím si, že po tom roce, kdy to byl takový trošku propadáček a bohužel jsme až do málem to bylo na sestup, ale zaplať pámu, že se to nějak srovnalo. Vyhodnotili jsme se to kladně, skončili jsme, v obot nám utekla 4, pak jsme přešli 3-0 na zápasy s Karlovými Varama. A jak všichni víte, tak až na 7. zápas s Třincem, kdy už jsme prohrávali 3-0, tam to byla škoda, byli jsme blízko, ale taky hodně daleko. Takže pozitivně, a byl to samozřejmě můj nějaký první rok v té funkci, kdy jsem byl.
první rok ve funkci, kdy byli trenéři noví, takže si to nějak všechno sedlo a chceme být zase rok od roku lepší a lepší, děláme pro to maximum. Uvidíme, jak to dopadne, ale myslím si, že zase příští rok chceme být o trošku lepší a chceme se posunout dál, ale taky respektujeme sílu té extraligy, která je vyrovnanější, ty týmy jsou lepší, vyrovnanější. Uvidíme, půjdeme do toho s pokorou a na plný kule, jak se říká. Je Jiřino něco, co tě v té funkci překvapilo? Jestli si myslel, že něco nějak bude fungovat, něco nějak půjde, je to úplně opačně? Tak překvapilo mě hodně věcí, to okolo toho hodně práce, ten tým, teď možná mě to překvapilo až po sezóně, kdy jsem samozřejmě, když chceš ten tým nějakým způsobem mít udělaný, ať máš klid, ať mají klid trenéři na tu práci, všichni by si chtěl mít podepsaný, já nevím, těch 9 obránců a 15-16 útočníků, bohužel to tak někdy nejde. Někdy prostě na toho hráče čekáš, třeba až po mistrovství se ta někdo vyplave, některý máš pod kontraktama. Je to hodně, my to ještě taky sami nemáme úplně dodělaný, tam ještě chybějí 2-3 hráče dodělat, ale to jádro toho týmu máme, nechtěli jsme nějaký veliký změny nějak do toho zasazovat, kdy prostě přijde 10-12 nových hráčů, bavíme se o 4 až 5 jakoby změn v tom kádru. A uvidíme, ty práce je pořád dost, paradoxně ty práce je nejvíc právě po skončení té sezóny, to jsem jako ty práce měl opravdu hodně, nebo mám pořád do teďka a s agentama telefony a na telefonu, na WhatsAppu mám, já nevím, 200-300 men prostě, kdy jsou ty hráči nabízený a ty prostě si musíš někdy udělat ten list, někdy to prostě je, že kupuješ ne zajíce v pytli, ale musíš těch informací mít co nejvíc o tom hráčovi, když je to samozřejmě cizinec a nějakým způsobem s tím jako dělat, no. takže nic jednoduchého to není. A co by mě překvapilo, spíš mě samozřejmě vždycky překvapí, že máme široký, že si myslíš, že máš široký kádr na začátku té sezóny a pak přijdou zranění, nemoci, dlouhodobější zranění a pak samozřejmě s tím operovat v té sezóně je samozřejmě těžký. Jsi tady v té pozici třeba nervóznější, než jako hráč byl? Určitě. Sledoval jsem každý zápas. To play-off hlavně třeba. Play-off, tak jsem se tam mačkal toho Mončičáka svýho od svý dcery a je to... Já jsem hodně pověrčivý člověk, takže bylo to něco šíleného. Nedá se to vůbec srovnat. Jako hráč vůbec ne, měl jsem tu možnost být půl roku před minulou sezónu na střídejce, je to úplně něco jiného a v této pozici je to úplně něco šíleného. Je to podle mě nejhorší, co může být. Nemáš třeba někdy problém s tím, že ty toho hráče jakoby si podepsal, podepisuješ ho, věřím tomu, že to konzultujete s trenérama, ale jakoby ty máš v hlavě nějakou jako představu, kde by měl hrát, v jaké situaci ten hráč třeba a ten trenér ho používá potom trochu jinak, než ty máš tu představu? Tak, jak jsi říkal, než toho hráče podepíšeme, tak každýho hráče vždycky konzultuju s obouma trenérama, s vedením, protože víc názorů, je to logicky lepší, ten finální rozhodnutí vždycky bude jenom na mě, což je samozřejmě dobře, ale radím se o tom s klukama. Někdy se to tak může stát, třeba příklad Brent Harris, kdy naprosto dominoval roky ve slovenské lize, ten přechod byl samozřejmě pro něj těžší, než se srovnal a potom to bylo lepší a za mě ta druhá půlka a potom hlavně playoff, než se samozřejmě zranil, tak bych se to třeba představoval, někdy to někomu trvá díl, jo, takže asi tak. Ale když jsi zmínil tu sérii s Třincem, když přiletěl na ten 6. zápas za váma, nebyli jste pod tlakem, že byste pak do Třince taky měli letět? Hele, nebyli. Já to tak beru, že Třinec k tomu měl nějaké možnosti, bylo jim to nabídnuto, my jsme se k tomu nějakým způsobem vyjadřovali. Myslím si, že kdyby to bylo třeba nabídnuto nám, takže bychom o tom možná taky uvažovali. Já jsem v tom neviděl žádnou, určitě je to výhoda, logicky je místo někdy 6 až 7 hodin v tom autobuse a místo toho letíš hodinu, hodinku a půl, nebo já nevím, jak je to hodinu, tak je to vždycky výhoda,
nepřemýšleli jsme o tom, protože druhý den, my jsme dali obden a druhý den jsme hned už měli domluvený autobus, jeli jsme, kluci měli možnost tam být den před zápasem jako po celý play-off, vyspat se, pak ráno rozbuslení, takže, ale je to výhoda, jsou to ušetření síly určitě. Akorát jenom pak ty poznámky s tím jetlagem, ale to je zase něco jiného. No, v playoff na vás chodil plný barák, ne? A v základní části jste měli taky dobrou návštěvnost, tak byla ta nás ta sezóna úspěšná i z finančního hlediska? Tak 100%, pokud vím, tak po 45 letech jsme trhli nějaký rekord. Jako návštěvnosti? Návštěvnosti jako budějících. Kohy to psal na sociální sítě, že ho se hned pochopil. Což je pravda, což my jsme rádi, že ten hokej děláme kvůli lidem a asi se jim ten hokej líbil, jakým se reprezentujeme, takže za mě, já jsem byl jedině rád, když je to prostě, že ten barák plný a logicky do kasy, pak je čím dál víc peněz a víc peněz lepší hráči. Tam jsem víc peněz pro mě. To nefunguje. Ne, Jirka si nenechává, ten je právě dává těm kvalitním hráčům. No třeba jako posily, který se povedly, tak byl Adam Kubík, Honza Ordoš. Byly to tvoje podpisy? Ne, tyhle ty podpisy byly ještě vedení přede mnou, kdy, jak se pak ukázalo, tak nad očekávání si myslím popravdě, že oba dva kluci splnili nad očekávání, co jsme od nich čekali, a teď je to otázka toho, jestli to potvrdí, a já doufám, nebo jsem přesvědčený o tom, že ano. No Jiřino, ty už jsi byl u kormidla, když to řeknu, když jste podepisoval Jáchyma Kondelíka, který měl parádní sezonu po návratu ze zámoří. Na konci sezóny jeden z vašich klíčových hráčů je tady na mistrovství světa. Je teďka kolem něj tak trochu jako dusno, trochu veselo, spekuluje se o jeho odchodu do Pardubic, případně zpátky do Ameriky. Tak jaká je situace s ním teďka? Pokud vás naše povídání s Jirkou baví, tak nemusíte zoufat, máme pro vás ještě mnohem víc, jenom budete muset jít na náš kanál herohero.co/bombiktyči. Tam se Jirka vyjadřuje k situaci kolem Jáchyma Kondelíka a jeho případnému odchodu z Budějovic. Mluví taky o konci Dominika Hrachoviny, říká, jak z pohledu managementu probíhá jednání s hráčem, který mu se předčasně ukončuje smlouva. Jirka taky mluví o aktuálních příchodech Milanu Kloučkovi nebo Ondrovi Kovařčíkovi. Taky prozradí, jestli bylo ve hře, že by s Ondrou přišel i Michal. A taky vzpomíná na signál, který měli během mistrovství světa v roce 2010. O tom, jestli ten signál přenáší, je v reprezentaci i do dneška. A jestli by tenhle signál dovolil hráčům Budějovic vyrozjet jim playoff. Ano, týká se to Slivovice. Tohle všechno a ještě mnohem víc právě teď herohero.co/bombiktyči. Děkujeme ještě jednou Jirkovi za jeho čas, hodně zajímavý povídání. My jsme hlavně zvědaví a samozřejmě věřím tomu, že i vy, co jste poslouchali nebo se na to teďka koukali, jak se nakonec vyvrbí ta situace kolem Jáchyma Kondelíka. No a my Bombiktyči nezastavujeme, i když sezona skončila. My pro vás samozřejmě budeme pořád pravidelně připravovat ten nejlepší hokejový obsah. Sledujte naše sítě, tam jsou všechny potřebné informace. Děkuji vám za pozornost a vidíme se zase brzo. Čau.